V dnešním videu budu hrát hru Poppy Playtime, což je hra, ve které se vydáme do opuštěné továrny na hračky. Takže pokud vás zajímá, jak to dopadne, tak se dodívejte až do konce. Takže čau lidi, já jsem Ondis, no a já už se tady nacházím ve hře, jak vidíte, tak tady je úvodní obrazovka. No a hrajeme teda Poppy Playtime Roblox Edition, to jsem fakt zvědavý, protože to Poppy Playtime, ta opravdová hra, ta původní je fakt strašidelná. Takže jdem se na to kouknout, dáme play a uvidíme, tyjo, co to vlastně bude. Tak, já jsem teďka v nějakém lobíčku. Tady je ta továrna, ty, na ty hračky. No a já jsem teda zvědavý, co teď jako mám dělat, nebo kde se jako mám dostat. OK, takže tady, jo, tady jsou asi různé jako lobička, bych řekl. A OK, tady jsou lobička a tady za 8 sekund začíná. Tak joineme se tady a uvidíme, jaké to teda bude. Tak, teď jsem tady a načetlo mi to chapter 1, takže tady je možná i více chapterů, tak to jsem hodně zvědavý lidi, to jsem fakt hodně zvědavý. No a tady je ten popit, jo, to je asi ten popit, jo. No a doufám, že nás to nevyběhne hned tady z začátku. No a tady tyjo, to dokonce jako říká i nějaké příběhy, takže tady týpek říkal, že už je dlouho, co tady nebyl v tomhle místě. A že tady to místo přináší hodně vzpomínek. No a tady ta holka říká, že se musíme jako musíme se soustředit a musíme najít nějakou kytku. OK, musíme najít kytku a teď mluvím já. Takže já říkám, že OK, někdo musí vzít nějakou zelenou pásku jako do televize a tady tam. A tady už se rozsvícuje ta televize, ty lidi. OK, už něco hraje. A tyjo, nevím, co to ani hraje. To je hodně zajímavé, my se teďka tady jako všichni asi posloucháme. Takže ta televize nám řekla jako nějakých pár informací, to ani nebylo nějak extra zajímavé, takže to přeskočíme. No a teďka tady nějaká security room a there must be a button or something. OK, takže musím najít cestu do té security room. Ta security room je tady. A tady je nějaký kód a ten budeme muset namačkat, jo. Je nějaký barevný kód, to není jen takový kód, takže musíme tady někde asi najít nějaké barvy, bych řekl. Tady jsou barvičky, ale nevím, kde jako mám dát po pořadě. Zkusíme jít do toho gift shopu, možná, že tady něco bude. Nějaká tyho napověda. Tady jsou tyho, já nevím. A počkat, jo, to už se otevřelo. OK. Oh, to je ten Poppy. Nebo já ani nevím, jak se jmenuje, ale to asi on, to je ten Poppy, tyjo. To je ta hnusná hračka, tyjo. Aha, to je Huggy Wuggy. Huggy Wuggy, OK. Tak to je Huggy Wuggy prý. Takže to snad nás ten Huggy Wuggy nezabije. No tak to ne. No jdem tam každopádně. A jako uvidíme, jestli to bude tam bezpečné nebo ne. Snad doufám, že jo lidi. Snad doufám, že já se tady u té hry nechci bát, jo. Já se nechci bát u Robloxu, jo. Tak a tady musíme zmačknout, nebo spíš otevřít tady tuhle bránu pomocí nějaké ruky modré, jo. OK. Takže tady by někde měla být modrá ruka asi. Find a blue hand. Takže jdeme ji najít, tu modrou ruku, ale nevím, kde to jako bude. To bude asi tady v tom fietru, to bude v této divadle. Zkusím se tu kouknout, jestli mi jde najdu. A to není tu, ale někdo už ji asi našel, super, někdo už ji asi našel. A otevřel ty dveře, pecka. Takže jdu tam zpátky. No a uvidíme. No, what we gonna do, co budeme dělat, říká ta holka. No to nevím, co budeme dělat a ten Huggy Wuggy má to nějaký klíč v ruce, takže ho asi musíme sebrat nějak. Ale jo, aha, to je obíčko tady, super. Také mi je obíčko, tak jdem tam vyskakat lidi a uvidíme, jestli se to odemkne, nebo co se stane, když seberu ten klíč. Tak, jdu tady na to, už jsem skoro tu, bum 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 a mám ten klíč lidi. Mám ten klíč, tak a uvidíme, co se teda odemkne. Power. Tady nějaká power room, no tak to je zajímavé, uvidíme, co je v té power room, asi budeme tam jako nějak elektřinu zapnout a snad nezapneme to Huggy Wuggy, to nevím, jak se jmenuje, Huggy Wuggy, má divné jméno, ale to je jedno. Takže teďka potřebujeme najít kontrolní panel. No a kde ten co to sakra je?
Co to sakra bylo, lidi? To si děláte srandu, co to... Tady něco úplně bouchalo, slyšeli jste to, lidi? A... No, tady už se všichni bojí. Aha, takže tady ten týpek si nepamatuje, že by to bylo takové místo. A... OK, tady už to asi začne být jako docela strašilné, bych řekl. Takže jdem tady dolů a to snad to nebude nějaké hnusné jinak. Fuj, ta hudba, to je hnusné, lidi. Fuj, ta hudba, to je úplně nechutné, rychle musíme pryč, tady říká holka, takže jdeme pryč. A tady se nám odemkla vlastně tady tahle místnost. No a uvidíme, kam to teda povede. No každopádně já jdu pryč z toho sklepa, protože já nesnáším sklepy, lidi, já nesnáším sklepy, to asi všichni, ale jdem tam. Oh, lidi, ten Huggy Wuggy zmizel. No, tak to je super. Tak to je fakt super, že zmizel a já prostě v klidu říkám, no pojďme pokračovat a jak kdybych tam byl reálně, tak normálně vám říkám, že utíkám pryč, nahned uteču pryč a kašu na tohle místo, no ale furt musím najít nějakou kytku, tyjo, nevím co, jako proč musím hrát kytku, ale OK, musím ji prostě najít, takže jdem to najít a tady se, co to sakra bylo, tady někdo řve, jo. A já, jestli mě ta hra seká, ono to asi tady jsou nějaké pasáže, kde se to prostě sekne, takže tyjo, to je zajímavé. No zase to seklo. To se asi něco načítá a kde to sakra jsme, co to sakra, wow, co to sakra bylo. No, já jsem řekl, o ne, je mrtvý, no, tak to je super. A did Huggy do this, OK, takže někdo si myslí, že to udělal ten Huggy. No, a já říkám, že kdo to udělal, tak musí být tady v blízkosti, to snad ne, snad nás nikdo nezabije, lidi, snad nás nikdo nezabije. No a uvidíme jako, co bude dál, proto jsem hodně zvědavý. A, cože, tady je Huggy Wuggy? On je tam, on je fakt tam, lidi, no tak my se s ním budeme asi nahánit, to snad ne. Fuh, to je zase hra, lidi, to je zase hra, já se akorát budu bát, no tak to ne. No každopádně teď musím najít nějakou červenou baterku, takže jdem se kouknout a tady už je někdo naše opecka. No a co se otevřelo, tady to je nějaká šachta, to je asi nějaká šachta, takže zkusíme jít jako do ní a uvidíme, co tam bude. No, takže pojďte, já tam nechci jít sám, nechci umřít, to bylo fakt hodně naprd, kdybych umřel, snad ten Huggy Wuggy nás tady, no. Tak to je super, ještě mi to tady bude hrát také nechutné zvuky, lidi. To je fakt super, tato hra. No a počkat, co to sakra je, to je Teddy Fazbear, tyjo. To je normálně z toho Five Nights at Freddy, tyjo, tady normálně Teddy, no tak to ne. No a my teď zase musíme tyjo nějakou furt power tady zapínat, takže musíme tady elektřinu zapnout. No a já vůbec nevím jako, co to bude a proč se tam nemůžu dostat. Proč tam nemůžu jít, tyjo? Ona tady... Počkat, ta holka je tady uvězněná, nebo co se sakra děje? Počkat, my to asi musíme obejít, bych řekl. Zkusím to obejít a uvidím. Ale tady to nejde jak obejít, tyjo. To nejde jak obejít, lidi, takže já jsem se tu asi zasekl. Ne, dobrý, já jsem to akorát musel tady obejít. A tady už se dá dostat. Takže jdu tady, tak, pecka. No a tady musíme zapnout asi power, ne, tady out of order, make a friend. Cože, my tady můžeme udělat svého kamaráda, no tak to radši nechci si tady udělat svého kamaráda, protože ten by mě ten kamarád zabil brzo, si myslím. Ale jdem asi nahoru, protože tam podle mě něco bude. Tak, už to někdo zapl a tady ty kačenka prostě vylítla. No a o ne, tady nějaký zvuk, to se mi vůbec nelíbí, tady se někdo klepe na dveře. No, slyšel jsem to, tyjo holka, ale nevím, co to bude. Lidi, myslím, že to je hodně špatné. No a utíkáme, rychle pryč. Huggy Wuggy, už jde. Tak a já nevím, kde mám jít. Jo, dobré, Huggy Wuggy je tam někde, já zkusím jít tady nahoru. Slyš, půjdu tady nahoru, co stane, a ty už někdo umřel. Tu už někdo umřel, ale Huggy Wuggy asi nemůže skákat podle mě. Takže já jsem asi v bezpečí. Huggy Wuggy. Tyjo, ty nemůžeš skákat, co? Huggy Wuggy. No ale já nevím, kde se mám dostat, lidi.
Já si musím tady do té šachty zpátky, takže jdu tam. Ne, tady musím. OK, jo, tam, jak byla ta houka, tam jsem musel jít. OK, takže jsme tu tři. Tři jsme přežili. No a snad se jako odsud už můžeme dostat. Takže, ale tady je to zablokované. O ne, on půjde, to mi neříkej, že půjde tou šachtou. To mi neříkej, že půjde tou šachtou. No jasně, on jde tou šachtou, tak jdu pryč, utíkám, zdravím, to je hnusné, jak tady se plazí. Fuj, to je hnusáček. Takže rychle musím pryč, rychle, to doufám, že mě nechytne lidi, to by byla moje smrt. No ale, kud máte, já jdu doleva, zkusím to doleva. Tak, a uvidím, kam se dostanu. Tady teďka doprava, tak rychle. Jo, tam je exit lidi, jdem tam, rychle. Není za náma, není, dobré. Fúha, už jsme se tam dostali, to tak to jako nebylo moc příjemné, jak nastane nahá. On spadl? Co se stalo, sakra, s Vugim. On umřel, super, on umřel. Jo, super, tak Vugi umřel, no tak to je pecka lidi. Tak to je super, takže teďka už nás nemůže nic nahánět. A ty jo, snad už je to konec. Tady je ta červená kytka, jdem tam. Rychle, prosím, že už je to konec, já už nechci hrát tu hru, ty jo. Já se u ní bojím strašně. Ale, tady by měli být nějací naši kamarádi, ty jo, takže... Jdem se tady kouknu, tady nějaký baráčí, co to sakra je za skladiště hnusné. Si děláte srandu. No ale tady, tady je nějaká panenka. Tady je nějaká panenka lidi. A ty jo, my už jsme to asi dohráli. My už jsme asi dohráli chapter 1 lidi. Co to sakra je? No tak to jsem zdravý, co tohle bude. Ale jo, už jsme to asi dohráli. Super lidi. Fúha, no tak to bylo šílené lidi, tak to bylo docela šílené, jak nás tam naháněl ten tyjo Hugi Vugi, to bylo docela hodně drsné, tyjo. No ale to už vypadá, že jsme to asi dohrali a nevím, jestli to jsou další chaptery aj to. Jo, takže lidi, bylo tady napsané, že chapter 2 přichází jako někdy jindy, že ještě to nemají hotové, takže to jsem zvědavý, jestli to někdy vyjde. Jestli ano, tak to určitě natočím toho pokračování. No a každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete dát like, odběr, napsat do komentářů. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně a čau.